ty jsi tam to rovný, ne? Můžu na, natočit? Já už jedu. Takže přátelé, našli jsme výduť. Umístíme plechovku, která je na rovně. A jdem do toho. No tak jo. Pojďte se. Jo. Přestaň. Ti to cákne na ruku, Jirko, cákne ti to na ruku. A vzal někdo ty? Ne, nevzal. Já mám. Dej tu ruku pryč. To jde ani propadit, vole, to ruku rozmuš. Yes. Teče krev z nosu. A potřebuju brousek, teče mi krev z nosu. A prosím. Teče to. Ježiš, to smrdí. Ježiš, to pratí. Teče krev z nosu. To video asi nebude rentabilní. To jo. A mi teče krev z nosu z toho úplně. Vy jste byli 2 kilometry od toho. Ty kravo, to smrdí. A ty to sežereš, vole. Ty říkáš, že to sežereš. Ne, se podržte to. Martiona. Prosím tě, já se musím ošetřit ten nos. Toč ho. Slabší kusy odpadly. A nyní my, chlapi, teda odevřeme. Jirko, za co ti jde zasrahla bundu? Co si děláš prdel, ty vole? Tak ti tady položit, jo? Ne, nikam jí nepokládej, je tady mokro. Já se si popoju. Ale někdo zabrat. Ale to cítí teď až sem. Pojď sem. Pojď sem, takhle. Tady je to cítit, tady je to cítit. No ne, protože tady je to cítit. Já to otevírám, já od toho mám... Ne, tady, já ne, ruce, fakt tady je to cítit. No, ale dá mi to. Asi už nehrajou. Dámy s námi nehrajou, máš pravdu. A jak jsem říkal, strejda Karel z Pelzimova, jo? To je smrát. Kristofe, ne, že si do toho nabléješ, jo? Rozbíjí na toho pobrýkám. Ona jiná to nebude. A to jsme to ani neotevřeli ještě. Můžeš si to představit v bytě. Nejdě by to jsem udělal ještě víc. To by ani nešlo vyvětrat. K vám tak ještě jednou pojedu, ty vám. Nechom tam. To tak má smrt jen si. Já to nechci vidět. On je zvědavý, až se do toho dostane. Ne.
Tak jdi tamhle k mamče. Aspoň, že tak moc necítíš. Takže jestli to někdo chytl, či jestli někdo přežil tuhle výzvu. Jo, někdo jo. Někdo. Tak. Za všeobecného vělasu a chceš tu vidličku, já to zkusit tračím. Ne, ono to jde o hrozi, já se nechci škrábnout, vidím tu konzervu. Ty to jdeš jíst. Jestli tou vidličkou to nechceš jako zkusit vypáčit. Jo, ono je to má vidlič vlastně. Vem si jednu. Smrdí to jako ryby, no, prostě. Ale asi to bude z ryby, si myslím. To nejde ani otevřít, ale už. I to bije tam. Ty boží. Jde to nebo nejde? Počkej, já tě zabiju, jestli jsi mi zjebila. Nejde co? Ještě ty mě můžeš. Nejde co? No proč jsem tě? Já se u toho mám nekrvácem. On ty malý taky zvrací. Už to svět. Tam je kousek nedolomený, ne? Tak to... Je. To jsou ty, co se táhnou, ano. Tady je. No máš nedořízlý, viď? Já jsem to naříznul, ale jsem na to neviděl. Tak zkus to doříznout ještě, ne? To už nejde, ať se nepořeže od toho. Já si ale myslím, že ty jsou úplně v prdeli už. Že, ne, ty, no podívej, ty jsou úplně... No, tak se na to vykašlete. Ty jsou úplně... Proto to natáčím, no. Tak kdo si dá, kdo je tady, hele, pojď. Ty vole. Když jsem jistá na tu profilovku a jí to ochutná. To je to, no. Zas tak strašně to není. Já myslím, že jdeš rovnou do vany. Je to dobrý nebo ne, nejde to? Myslím, že je to překvapení. Tak se na to vykašli. Co? Střeba. No je to, no. Cítím jemnou chuť, čili vole, lehce se rozpírá na jazyku. Co dělej, Tino? Ty vole, ty si do toho nabléš. To asi nechce ani držet. Tak ani to podržíme. Ne, ne, ne. Za maminku, za tatínka. Já se chytnu. A tam si, jo. Nás budou sousedi milovat. Mám ještě bod? Je to hodně. To budu hrát sám nebo co? No, tady? Ty nechceš. To. Ty jo, no. Ty vole, tak to je čelanč jako prase. Pane, že nebude být. Já si myslím, že z toho ti právě nebude. No a teď teda, bohužel, jako mě to nevadí, není to žádná delikatesa nebo něco, je to hodně překvašený, ale naše tábory, kdy jsme viděli
někoho, kdo zvracel a někoho, kdo si na tom pochutnal. A nevadí mu to evidentně. Tak jsme ty tábory nesjednotili, protože ty tábory se prostě pořád liší, co všichni. Takže odpověď na tuto hádanku jsme v podstatě nenašli. Ale myslím si, že koupíme nový Systrem. Žlutý asi. Systreming. Kdy to nebude takhle překvašený. A já si myslím, že si pochutnáme, že to bude celá ryba. Protože tady v podstatě, když se podíváte, tak není celá ryba, jsou tam kousky prostě, které už jsou fakt překvašený. Takže je to ještě horší. Na to dáš mi pusu? Ale teď vážně. Takže vám děkuju všem za experiment. Zkoušeli jsme Oscar Surströmming filet. A tím zakončujeme rok 2021. Výborno. Já jsem přežil, všichni dostali skoro. Ale dopadlo to dobře. Ale hlavně, dívejte. 46 Honda. Jo, musím vás. Bude to smutný rok.